Čau, tady Tomáš Suchý a v tomhle videu si ukážeme, jak zabezpečit vaše osobní a firemní facebookové profily, aby nedocházelo ke smazání profilu a taky blokování reklam ze strany Facebooku. Vidím to dneska denně u různých konzultací, od studentů na školeních, ale i ve facebookových skupinách, kde lidé neustále si stěžují na blokování reklam, na deaktivaci reklamních účtů, smazání profilů, a ono kolikrát ten problém není tak úplně na straně Facebooku, jako na straně toho uživatele. Ano, facebooková platforma rozhodně není jednoduchá, je plná chyb, různých nesmyslů, ale na druhou stranu, já potom, když se do těch reklamních účtů kolikrát podívám, tak vidím opravdu nastavený nesmysly, které jsou proti pravidlům Facebooku, různý obcházení nebo snaha o různý obcházení jednotlivých pravidel, které byste měli dodržovat, a pak s tím může být spousta problémů. To znamená, tohle je první věc, kterou doporučuji udělat. Projděte si podmínky Facebooku, ať víte, co můžete, co nemůžete, co a jak byste měli správně nastavit, aby všechno bylo v pořádku. Pokud to s reklamou a celkově s marketingem na Facebooku myslíte vážně, rozhodně byste měli brát vážně i tyhle ty věci. Když přijde nějaký problém, snažit se ho vyřešit, ale neřešit ho tak, že se budete snažit obcházet Facebook. Tohleto obcházení může fungovat jenom dočasně, pak vás může čekat ještě mnohem tvrdší postih, jak to je deaktivací reklamních účtů a zkrátka věcí, se kterýma už třeba kolikrát nic neuděláte. Každopádně, pokud to myslíte vážně s Facebookem a chcete mít ty profily a reklamní účty co nejvíc zabezpečený, tak tohleto video bude rozhodně pro vás. Prvních pár věcí se týká vašeho osobního profilu. Věc číslo 1. Používejte na vašem osobním profilu reálné jméno a příjmení a mějte tam také reálnou vaši fotografii. Žádné nesmysly ve jméně, žádný nesmysl ve fotce, prostě vystupujte tam za svoji vlastní osobu. Pořádně si vyplňte svůj profil, vložte do vašeho profilu nějaké informace, přidejte si pár lidí do přátel, samozřejmě znám spoustu lidí, kteří sice facebookové reklamy chtějí používat, ale svůj vlastní osobní profil tam mít moc nechtějí, tak zkrátka snažte se co možná nejvíc být transparentní ve vašem osobním profilu, protože tohleto je jedna ze základních věcí, kde může nastat nějaký problém. Dále si zvolte silný heslo, to hlavně z hlediska odcizení, aby nedocházelo k odcizení vašemu profilu. Zvolte si silné heslo, ideálně takové heslo, které má alespoň 12 znaků, skládá se z velkých malých písmen, číslic, speciálních znaků, zkrátka heslo, který si ideálně moc nezapamatujete. A aby to fungovalo za vás, tak dneska existují různé technologie v podobě správců hesel. Nainstalujte si správce hesel, může to být například aplikace OnePassword, StickyPassword nebo já používám třeba LastPass. Tato aplikace je schopná vám vygenerovat náhodné heslo, tohle heslo budete používat pro váš Facebook, nic si pamatovat nemusíte, stačí vždycky při přihlášení se podívat do té vaší aplikace, nebo ty aplikace to umějí kolikrát automaticky načíst do toho přihlášení, pokud mu to povolíte. A je to docela jednoduché a hlavně bezpečné řešení. Co se týče těch hesel a bezpečnosti, tak na to navážeme dvoufázovým ověřením. Zapněte si v nastavení vašeho profilu dvoufázové ověření. Tady asi není moc co dodat, každý asi dvoufázové ověření znáte. Za mě opět další bezpečnostní prvek, aby se nestalo, že vám někdo odcizí profilo. No a další kroky už se budou týkat vašeho firemního profilu. Ta hlavní věc, mějte svůj business manažer. Samozřejmě pro facebookové reklamy můžete používat i tlačítko propagovat a vlastně interní ads manager, ale já doporučuji si vytvořit účet v nástroji business manažer, tam propojit veškeré vaše firemní stránky, reklamní účty, pixely, nastavit tam veškeré věci a používat vše přes ten business manažer. Ideálně do toho business manažeru připojit i druhého administrátora,
Je to taková záloha, že pokud dojde k nějakému problému s vaším profilem, je tam druhý administrátor, který může za vás řešit ty důležité věci po tu dobu, co vy nemůžete. Samozřejmě pokud by byl váš účet ztracen definitivně, tak tohle je vlastně vaše jediná možnost, jak se k tomu firemnímu profilu dostat. Může být varianta i vytvořit si svůj vlastní sekundární osobní profil a pro něj budou platit úplně stejné podmínky a úplně stejné věci, které jsme si zmiňovali před chvílí, a to může být váš další administrátor. Ať už to bude cizí druhý administrátor nebo váš profil, který bude druhý administrátor, zkrátka máte tam tu zálohu v podobě toho admina, který za vás může vyřešit dané problémy. Další věc je ověření totožnosti profilu. Tato funkce se využívá především, pokud budete chtít dělat marketing například pro politickou stranu, budete právě řešit různý sociální témata, politiku, tak ta totožnost nebo ověření té totožnosti je velice nutné. Každopádně já doporučuji ověřit tu totožnost, i pokud neřešíte marketing pro takovéhle oblasti. Zase pro Facebook budete mnohem transparentnější a zase je to další krůček, jak zabezpečit a ošetřit váš profil od různých blokací z hlediska reklam, protože máte vlastně v tom vašem Facebooku ověřenou totožnost. Ta totožnost se ověřuje na základě pasu, občanky, řidičáku nebo dalších jiných materiálů a je to rozhodně víc než profily, které takto ověřené nejsou. Potom je dobré také v business manažeru ověřit svoji firmu. K tomu budete potřebovat hned několik materiálů. Mrkněte na odkaz pod videem, kde jsem vám přidal odkaz na návod, jak krok za krokem tohleto absolvovat. Po tomhle tom ověření už opravdu máte vysokou, dejme tomu, úroveň bezpečnosti a je to v podstatě to top, co z hlediska bezpečnosti a ověření můžete na Facebooku udělat. Je dobré také kontrolovat přístupy v business manažeru, ať už jste firma, která dávala své přístupy nějakému freelancerovi nebo agenturám, tak často se setkávám při různých konzultacích s tím, že když se podívám vlastně do business manažeru té dané firmy, tak tam vidím přístupy z různých zdrojů. Vidím tam různé přístupy lidí, kteří už tam dávno ty přístupy nemají být, tak proto je dobrý kontrolovat pravidelně přístupy, odebrat přístupy těm lidem, kteří už tam v tom business manažeru vůbec nemají co dělat a projít tedy přístupy na úrovni lidé a partneři, aby zase jste všechno vyčistili a nestal se nějaký malér. No a poslední takový tip tak je, zadejte k vašim reklamním účtům více platebních karet. Kdyby došlo zase k nějakému problému, blokace karty, nějaká deaktivace, v podstatě cokoliv, tak ať máte zase nějakou zálohu, nějakou sekundární variantu, se kterou můžete pracovat. Aby se nestalo, že vaše karta nebude fungovat a vy opět několik třeba dnů, týdnů byste nemohli propagovat právě kvůli problémům s touto kartou. Tohle to jsou tipy, pokud většinu z toho splníte, tak si rozhodně zjednodušíte život na Facebooku z hlediska, nejenom z hlediska nastavování reklam, ale celkově, protože spoustu věcí, spoustu problémů tímto omezíte. No a kdyby přece jenom nějaký problém nastal, tak to máme tři varianty, jak s tím problémem nakládat. Tohle je také častá věc, kdy inzerenti, pokud řeší nějaký problém s reklamou, s nastavením účtu nebo cokoliv jiného, tak neví, na koho se kloudně odkázat. A já se nedivím, na tom Facebooku to není úplně jednoduchý a když už kontaktujete podporu, tak může trvat týdny, měsíce, a když se vám ozvou, občas se taky stává, že se vám neozvou nikdy, musíte to prostě pořád zkoušet. Ono na druhou stranu, ten inzertní systém Facebooku je opravdu, chce se mi říct, téměř dostupný každému. Jo? Oproti Googleu a Skliku, tak tu Facebooku reklamu využívá mnohem větší počet lidí a ta podpora je často zahlcená dotazy a konkrétně třeba pro český trh, tak co jsem se třeba dozvěděl, tak na tom helpdesku není vlastně ani člověk z Česka, který by to s váma v reálu nějaký opravdu velký problém řešil. Jo, vždycky musíte napsat na podporu anglicky to s nima řešit,
neexistuje nějaká telefonní linka, i když znám případy, kdy někdo z Facebooku volal, o tom opravdu je jako hodně ojedinělý příklad. Zkrátka jsou dost problémy nejenom z hlediska nastavení Facebooku, ale vůbec toho, jak ty problémy řešit. Nejčastější věc, v popisku pod videem máte odkaz na Facebook Business Help, na podporu Facebooku pro firmy. Podle témat, krok za krokem si dojdete k problému, který řešíte, a většinou na konci nějaký formulář, který vyplníte a odešlete. Tohle je ten častý případ, kdy potom čekáte týdny, měsíce, občas musíte napsat víckrát a prostě ubojovat to, urvat to, pořád je otravovat a psát jim, dokud vám prostě nikdo neodepíše. Kolikrát odešlo nějakou připravenou větu, občas se mi stalo, že i z helpdesku Facebooku zkrátka nevěděli, co s tím mají dělat, nebo to třeba špatně pochopili, zkrátka jsou s tím dost problémy. A vy pošlete jen formulář, čekáte, pak vám někdo odepíše nějakým stylem, zjistíte, že to pochopil úplně blbě, opět napíšete a pak už vám třeba nikdo neodepíše, nebo vám odepíšou zase až za nějak dlouhou dobu. Jo, jsou s tím dost velký problémy. Proto druhá varianta, najděte si na této stránce dole odkaz na chat. Pomocí chatu můžete v podstatě okamžitě během pár minut se spojit s někým z podpory Facebooku a řešit s ním ten problém online. Nečekáte na nic, rovnou to s ním řešíte. Tady akorát jeden problém, často se stává, že inzerenti tady to tlačítko pro chat nemají. Ani sám Facebook veřejně neříká, co musíte splnit, abyste tuhle tu funkci měli. Jsou to nějaká zkrátka interní pravidla Facebooku. Pravděpodobně do toho zapojují i rozpočty, se kterými pracujete, jestli utrácíte za reklamy, kolik utrácíte a tak dále. A je to nějaká prémiovější služba pro inzerenty, který ty reklamy opravdu využívají naplno. Zase, pokud to nemáte, nedá se s tím nic moc dělat. Někdo to zkrátka má, někdo to nemá. Bohužel, tak to prostě je. No a třetí, tady upřímně říkám, že jsem se s touto variantou ještě nesetkal, ale slyšel jsem o ní, tak je, pokud utrácíte opravdu velký spend, velký rozpočet na reklamy, v řádově 20 000 plus euro měsíčně, tak máte nárok o to si požádat o accountáka, se kterým můžete vlastně přímo řešit dané problémy na Facebooku. Ale opravdu říkám, nikdy jsem se s tím nesetkal. Vím to jenom z povídání, že nějaké takovéhle věci jsou. Ale pravděpodobně budete používat Facebook Business Help a ta lepší varianta je právě funkce toho chatu. A snažit se neustále do nich bušit, zkoušet to, pokud vám někdo nebude píše, napsat jim znova a znova a znova a snažit se to vyřešit. Bohužel takhle to momentálně na Facebooku funguje. Tohle byly teda tipy, jak za prvý se těmto situacím vůbec nevystavovat, jak udělat všechno pro to, aby k těmto věcím nedošlo, a zároveň teda, když už tomu dojde, tak jaké možnosti na Facebooku jsou, jak se dovolat nějaké odpovědi na váš problém, který aktuálně řešíte. Pokud máte nějaké tipy a zkušenosti právě s různými problémy, co se stalo a víte, jak tomu předcházet, budu určitě rád za ty tipy, když napíšete do komentářů a ať vytvoříme pod tímhletím videem nějakou příručku, jak zabezpečit váš Facebook na maximum. Dejte mi vědět, jestli se vám tohleto video líbilo, dejte mu like, sdílejte ho a odebírejte tenhle ten kanál. Mějte se, ať se daří a uvidíme se zase příště. Čau.